Dovolte mi ještě krátce zargumentovat, respektive mluvit o těch hlavních mýtech, které jsou o přímé demokracii. Tak já bych řekl, že tím prvním mýtem, já jsem si tady udělal poznámky, že těch odpůrců, nebo těch, kteří v podstatě nechtějí, nebo říkali předvolební kampani, že chtějí sice referendum, ale ve skutečnosti třeba nechtějí a mají plná ústa argumentů, proč ne, tak ten argument je, pro přímou demokracii prý nejsme zralí v České republice. No, zajímavé je, že zákon o referendu mají na Slovensku třeba, takže já opravdu musím odmítnout tuto argumentaci, protože jestli Slováci jsou zralí a my ne, tak to opravdu je dost tedy hloupá argumentace. Já myslím, že jsme všichni zralí dostatečně. A já na to říkám, pakliže si to někdo myslí, že tedy český občan není pro přímou demokracii zralý, tak pokud tohle je pravda, tak máme nejvyšší čas tady demokracii zavést a národ k ní přivést. Pokud budeme žít ve stranické oligarchii, která bude monopolně za občany rozhodovat, nikdy občany k odpovědnosti za vlastní zemi nevychováme. Prezident Beneš říkal, pro demokracii musí být národ vyspělý a morálně silný. Jistě, že je lépe, když mají lidé morální a etické hodnoty, ale pokud je nemají, pak musíme mít opět silný systém, který umí reflektovat, korigovat naše morální nedostatky. Jestliže vím, že do parlamentu se dostávají gauneři, pak musím mít možnost jejich konání kontrolovat, ovlivňovat a ne, že jim dám biankošek na roky vládnutí bez jakýchkoliv možností oprav. V přímé demokracii, tedy to už nejsou citáty prezidenta Beneše, to už jsou moje názory, v přímé demokracii žili naši slovanští i germánští předkové. V přímé demokracii žijí indiánské kmeny u Amazonky a další 10 000 indiánů v Mexiku. A já si myslím, že když to dokáží oni, tak přece to dokážeme i my. V přímé demokracii žijí po staletí Švýcaři. Přímou demokracii zavedli také pařížští komunardi v Paříži 19. století. A nikdo se nepozestouval nad tím, zda jsou občané, příslušníci rodu, občiny či kmene zralí. Úvaha byla a je vedená jinak. Jsme si rovni v právech i povinnostech? A já říkám, že ano. A co je zásadní? Jestliže nejsme zralí, a někdo si to tedy myslí, já si to nemyslím, pak je lépe tedy žít podle názoru těchto lidí v nějaké diktatuře nebo imitaci demokracie? Proč? Má někdo pocit, že reprezentanti zvolení nezralými voliči budou zralejší, odpovědnější či morálnější? Když tedy někdo říká, že volič není zralý. Znova říkám, že já to nemyslím, protože co mám zkušenosti s mediálními střihy, ty dokážou úplně převrátit moje vystoupení tak, že se pak nestačím divit, co jsem vlastně řekl. Během 20 let jsme si vládu elit bez odpovědnosti vyzkoušeli. Má snad někdo odvahu tvrdit, že elity se chovaly moudřeji než občané? Morálněji, slušněji, poctivěji? Naopak, mnohí z nich trumfli i největší gangstry. Loupež státního majetku z času privatizace už v dějinách zřejmě nikdo nepřekoná. Země přišla nejen o miliardové majetky, ale připravila občany o veškeré iluze o svých elitách. Ze slova politik se stalo sprosté slovo a synonymum pro zloděje a korupčníka. Druhým argumentem je, že demokracie je prý jen pro chytré a slušné. To také slyším od odpůrců přímé demokracie. No, já myslím, že demokracie je v prvé řadě systém, který nepředpokládá, na rozdíl od nějaké monarchie nebo církevní autokracie, neomylnost či vyvolení panovníka. A na rozdíl od oligarchie ani moudrost elit. Naopak, demokracie, to je ta skutečná, tím mám na mysli pochopitelně přímou demokracii, počítá se slabostmi lidí, počítá s tím, že i nejsilnější osobnost může selhat, nebo že lidé zvolí líbivého blbce. A proto přináší pojistky proti selhávání elit, právě v možnostech tyto elity odvolávat a rušit elitami přijaté zákony. Myslíte, že přímá demokracie je nějakým vývojovým stádiem, ke kterému dospěla nějaká vrcholně vyspělá společnost? Obecně je tomu naopak. Přímá demokracie obvykle následuje jako reakce na extrémně neslušnou společnost, kdy, pravda, ti slušnější si nakonec vynutí právo spolurozhodovat. A naopak, demokratický systém své občany vychovává a společnost v něm zraje k větší společenské odpovědnosti. To, že Švýcaři jsou obecně vzato zřejmě společensky vyzrálejší, angažovanější a zodpovědnější,
jak někdo říká, a říkají to hlavně ti odpůrci přímé demokracie, já si to nemyslím, já si myslím, že jsme stejně vyspělý národ, může být právě díky silnému demokratickému systému. Je to přece až neuvěřitelně jednoduché. Pokud nemáte na dění vliv, tak nakonec rezignujete. Pokud ale máte možnost do řešení problémů mluvit a reálně je ovlivnit, pak se o ně obvykle začnete i zajímat. Znamená to také, že občané v zemích s prvky přímé demokracie jsou nejen angažovanější, ale daleko vyzrálejší a zodpovědnější. Ví, že jednotlivé problémy je třeba nazírat z mnoha rovin. Jsou zvyklí, že hlasování v referendu předchází společenská diskuze, že se objevují paralelní řešení a návrhy. Učí se a vědí, že nic není černobílé. Mimochodem, v takových případech je velmi těžké tvrdit, že podlehnou nějakému populismu. Právě zastupitelský systém, který máme u nás v České republice, nutí občany věřit elitám a elity nutí masy ohlupovat, korumpovat a podvádět, aby získali hlasy. Řekne-li nějaký člověk, že je demokracie nesprávná, protože většina lidí jsou hlupáci, je tu pro filozofa několik způsobů, jimž se může bránit. Nejpochopitelnější jest udeřiti jej prudce a přesně zrovna do špičky nosu. Je to známý citát jednoho amerického filozofa. Další argument. Prý se bude hlasovat o každé blbosti. Třetí argument, který hodně slyším, prý se bude hlasovat o každé blbosti. No, já jsem se podíval, jaké jsou celosvětové zkušenosti a celosvětové zkušenosti říkají pravý opak. Jednak se o každé blbosti nehlasuje. Ve Švýcarsku se konají referenda jednou za čas a hlasuje se v nich současně o více problematikách. Samozřejmě ty referenda mají na různých úrovních, takže ta frekvence je pochopitelně proměnlivá. Ale to lze považovat za extrém. Občané si nebudou žádat referendum ohledně každého ze stovek zákonů, co ročně prochází parlamentem, že švýcarský model je skutečně ten, který má tu přímou demokracii nejdále. Ovšem jednou za rok si je určitě možno představit i v České republice, že se nashromáží několik důležitých témat. Když to vezmeme konkrétně, bezesporu by se v minulosti konalo například referendum o církevních restitucích nebo o eskartách. V současnosti by to asi skutečně bylo referendum o naší přítomnosti v Evropské unii nebo o přijímání či odmítání migrantů. K vyhlášení referenda zákony ve světě předpokládají, že minimálně 1 až 2% voličů mají zájem o daném problému hlasovat. To znamená, že občané na danou otázku, o které by chtěli, aby se hlasovalo, se sbírají na své náklady dostatečné množství podpisů oprávněných voličů. Nehrozí tak, že hlasování si vynutí kdekdo a kdykoliv se mu zamane, nebo že by byl nesmyslně zatěžován veřejný rozpočet. Proto já znova se vracím k tomu, co jsme říkali, že klidně pojďme, byť my s tím nesouhlasíme, ale nemáme problém s tím udělat kompromis vzhledem k našemu počtu hlasů, pojďme zvyhnout ten počet podpisů pro vyvolání referenda a tím skutečně máme definitivně vyřešený ten argument, že bychom se tady snad ureferendovali, to není pravda, to jsem už tady vysvětlil, nebo že by tady pořád byly referenda. Opět je to lež, svědčí to absolutní neznalosti problému. Jo, takže uznávám, že musí to problém, a takhle je ale také náš návrh referenda koncipován, který zaujme dostatečné množství občanů, aby o něm vůbec přemýšleli. A pak teprve je možné na základě dostatečného množství podpisů občanů vyhlásit referendum o zákoně či odvolání politika. Dalším čtvrtým takovým mýtem o referendu a přímé demokracii je, že prý budou vítězit populistické návrhy. No, až budou plácat zase někdo tady nebo říkat nesmysly o populismu a o tom, že lidé budou chtít třeba zrušit daně, to jsem slyšel tento argument, tak opět praxe ze zemí, kde fungují neomezená referenda, ukazuje, že to tak vůbec není. Ono je to dokonce naopak. Všichni se chovají zodpovědněji. Díky tomu, že se všichni svým způsobem podílí na vládě, daleko více a hlouběji problémy diskutují. Více se zajímají o veřejný život a všichni občané i politici cítí ke své zemi, kraji, obci větší odpovědnost a lojalitu. Příklad z praxe. Před pár lety měli Švýcaři skutečně v uvozovkách populistické referendum o tom, zda uzákonit týden placené dovolené navíc. No řeknete, kdo by to nebral. Ku podivu, byť spousta Švýcarů byla původně pro, tak po důkladné diskuzi všech pro a proti nakonec to volno navíc odmítli. A to je přesně ten prostor na tu diskuzi, který my v našem návrhu zákona necháváme.
Je to přesný opak současného stavu v České republice, kdy lidé vědí, že nic nezmění, tak na veřejné problémy rezignují a maximálně na ně nadávají. A my, naše hnutí SPD, prostě chceme zapojit občany více do veřejného dění. Chceme, aby se posílila občanská společnost, aby lidé byli aktivnější. To je to důležité pro nás. Tak to chceme dělat. A navíc, já vím, že takové ty klasické stranické oligarchie, ty naopak chtějí spíše voliče znechutit, aby byla co nejnižší volební účast, a protože mají hodně členů a hodně lidí třeba zakotvených někde ve státní správě, tak ví, že se vždycky do toho parlamentu dostanou. Ale my chceme pravý opak, my chceme občanům umožnit. My chceme, aby byla co nejvyšší volební účast, my chceme co nejvíce lidí motivovat v SPD, my chceme skutečnou demokracii. Navíc není hloupější argument takzvaně v uvozovkách demokratického politika, že si lidi prý odhlasují nějakou blbost. Tak, kde to jsme? V této zemi mají vládnout občané. A pokud se většina rozhodne, že třeba se Brno odtrhne od Prahy, tak je to jejich volba. Nikdo nemá právo nutit občanům svůj názor. Bezesporu se čas od času určitě hloupé, nereálné návrhy objeví. Ale věřte, zdravý rozum obvykle zvítězí. Takže ani takový návrh ani neočekávám, že by se odtrhovalo Brno od Prahy a tak podobně. A pokud by náhodou zdravý rozum chyběl, tak nepomůže ani parlamentní demokracie, viz kdysi vítězství nacistů v Německu. Možnost politiky odvolat nebo v referendu odvolat zákon je v tomto světle naopak velmi vítaná pojistka. Chcete důkazy v praxi? Občané Švýcarska nevyužili svá demokratická práva na přeměnu státu na nehumánní nebo autoritářskou diktaturu vedenou populistou. Ve Švýcarsku neexistuje trest smrti a nejsou ohrožena lidská práva. Navíc švýcarský občané nemají žádné plány vzdát se svého mimořádně demokratického systému. A mimo jiné, nelibo Švýcarů vůči Evropské unii je přitom přímo spojena s její nedemokratickou podstatou. Tím mám na mysli podstatu Evropské unie. Dalším argumentem, mýtem o přímé demokracii a o zákoně o referendu je, že to bude drahé. Že to prý bude drahé. Tak, v prvé řadě bych rád připomněl, že žijeme ve třetím tisíciletí. A už dnes by šlo bez problému a prakticky ze dne na den, v úvozovkách ze dne na den, nahradit papírové hlasování elektronickým. Dokonce to mají třeba i v pobaltských zemích. Daleko na východ od nás. V praxi to znamená, že se nejde do volební místnosti zaplentuje jako dnes, ale místo lístečku do urny se zmáčne tlačítko na hlasovacím přístroji. Tím odpadá jak tisk 100 milionů hlasovacích lístků, tak i ruční sčítání 100 milionů, myslím, v tom volebním období při těch neustálých volbách dokola, pochopitelně, tak odpadá i ruční sčítání, které bývá často zpochybňováno. Elektronické hlasování je už v případě obecních voleb zavedeno třeba ve Velké Británii, kde hlasování bylo možné i přes internet a telefonicky. Elektronicky se hlasuje v Belgii, USA nebo ve Švýcarsku v různých úrovních, u různých typech hlasování a postupně se šíří ve všech civilizovaných zemích. Takže naopak, ne že to bude drahé, věřte, že naopak na tom vyděláme. To, co je ale zásadní, jsou jednoznačné ekonomické důkazy. Průzkumy a statistiky ukazují, že tam, kde je více prvků přímé demokracie, tam se daří ekonomice a občanům daleko lépe. A to bych chtěl zdůraznit. Je to přesně naopak, ten argument, že to bude drahé, je to přesně naopak. Je to přesně naopak. A budu konkrétní. Konkrétně například ve Spojených státech v roce 2004 dělala na toto téma výzkum agentura Bloomberg a zjistila, že ve státech USA, kde nefungují referenda, je promrháno v průměru o 20% více veřejných výdajů. Stejně tak ekonomové ve Švýcarsku porovnávali kantony, tedy samosprávné celky v rámci Švýcarska, zjistili zcela jasné statistické údaje, které říkají, že tam, kde mají občané větší práva v oblasti přímé demokracie, tam mají lepší ekonomické výsledky, nižší daňové úniky, nižší zadlužení, nižší daně, nižší veřejné výdaje, ale paradoxně levnější a kvalitnější veřejné služby. Ukazuje se, že zastupitelé mají tendenci rozhazovat veřejné peníze a že iniciativa a referendum jsou v případě, že je zavedena přímá demokracie, efektivními nástroji, jak toto chování korigovat. Takže naopak, zavedení referenda a přímé demokracie nebude drahé.
ten výsledný efekt je přesně opačný. V mnoha švýcarských kantonech se musí potvrdit referendem plánované vládní výdaje. Studie zkoumající rozpočtové chování kantonu, kde je a není nutnost tyto výdaje podrobovat veřejnému schvalování, ukázaly, že v kantonech se schvalovací povinností jsou veřejné výdaje minimálně o 17% nižší ve srovnání s kantony, kde podobná povinnost neexistuje. Také se prokázalo, že ty kantony, kde je snazší přístup k referendu, tím mám na mysli nižší podpisové požadavky, utrácejí výrazně méně. Takže když se mě bude kdokoliv z vás ptát, k čemu je mi přímá demokracie, když kvůli tomu nebude chleba levnější, tak odpověď je jednoduchá, ale jistě, že bude. Je totiž zásadní rozdíl tím, jestli zemi, kraj nebo obec řídí, řekl bych, nekompetentní lidé, nebo dokonce gauneři bez odpovědnosti, anebo lidé, na kterými visí Damoklův meč, referenda nebo okamžitého odvolání. Pravda je ta, že tam, kde hlasují o zákonech a mohou dokonce přehlasovat či odvolat poslance, mají přebytkové rozpočty a světe div se, stát sice méně utrácí za veřejné výdaje, ale veřejné služby jsou kvalitnější než ve státech, kde o rozpočtech a utrácení monopolně rozhodují politici bez odpovědnosti k voličům. Takže je nejen hloupost tvrdit, že přímá demokracie je drahá a nemůžeme si ji dovolit. Ne, současná pseudodemokracie je drahá a už si ji nemůžeme dovolit. Je to přesně naopak. A nebo si myslíte, že by občané dovolili rozkrást republiku jako v minulosti politici? Že by dovolili privatizovat bohaté státní firmy za symbolické drobné a naopak, že by dovolili, aby stát hradil škody a dluhy za zloděje a podvodníky? Že by dovolili zrušit stíhání stovek podvodníků, jako jsme zažili v rámci amnestie? Ani největší škarohlíd nemůže tvrdit, že by občané byli natolik blbí a tohle připustili. Ten, kdo tohle ale připustil, byli čeští a moravští politici. Další výtkou, která je proti referendu a proti přímé demokracii, je, že poměrný systém je také demokratický, jelikož volič svobodně volí svého zástupce. No, je to velká lež, přestože ovšem navenek vypadá logicky. Jak tomu je ve skutečnosti? Ve skutečné demokracii mají prezident, vláda i parlament mandát od všeho lidu. Dokonce to tvrdí naše ústava. Ovšem, to předpokládá, že tento mandát mu lid svěřuje dobrovolně, jinak by to nebyla demokracie. Pakliže je tento mandát dobrovolný, pak ale není možné direktivně občany nutit, aby tento mandát odevzdali, ale musí mít možnost si ho i ponechat a vykonávat ho sami, to je sami vládnout. Tedy sami rozhodovat o zákonech vládě či prezidentovi. A já už jsem to říkal v úvodní části mého projevu, že prostě vynucený mandát není mandátem. A jak říkal jsem, upozorňoval jsem na autory nizozemské knihy o přímé demokracii, kteří zastupitelskou demokracii přirovnávají k loupežnému přepadení a ten příměr už tady nebudu opakovat. Zastánci čistě zastupitelského systému tvrdí, že občané odevzdali dobrovolně mandát svým zastupitelům a ti proto mají právo rozhodovat. Ignorují ovšem skutečnost, že tento druh mandátu vytváří vnitřní rozpor. Legitimní mandát je jako legitimní dar, je možné ho darovat pouze dobrovolně. A dobrovolnost znamená, že občan musí mít možnost mandát nedarovat, ale zvolit si možnost přímo rozhodnout prostřednictvím referenda. Mandát vynucený je falešným, ukradeným mandátem. Další argument proti referendu je, a to jsem tedy slyšel a to jsem se tedy dost vyděsil, kdy občanům, kteří žádají zákon o referendu, bylo vzkázáno, tak si založte vlastní politické strany. Tak to opravdu je pozoruhodný argument. Zastánci čistě zastupitelského systému říkají, že každý má možnost založit si vlastní politickou stranu a ucházet se o místo v parlamentu sám. No, bezesporu ta možnost je, ale tento argument ignoruje princip svrchovanosti lidu. Ta se odvíjí od možnosti určovat, jakým způsobem se přijímají rozhodnutí. Je přece jasné, že většina lidí by se chtěla k mnoha otázkám vyjadřovat, ale pouze několik lidí aspiruje na místa poslanců parlamentu. V demokracii je třeba toto přání respektovat.
kdokoliv, kdo proti přání většiny prohlásí, že přímé rozhodování není povoleno a že pokud chcete dosáhnout změny, musíte získat místo v parlamentu, staví se do pozice nadřazenosti a porušuje svrchovanost lidu. Pokud se lidé chtějí vyjádřit ke specifickým otázkám a není jim to umožněné, je jasné, že lid ve svých rukou moc nenese. Je to citát z holandské knížky Direct Democracy, přímá demokracie, vyšla v Bruselu v roce 2007, autoři Jos Verhulst a Arjen Nijboer. Další argumentem, který je proti přímé demokracii, je ti odpůrci, kteří říkají argument, je, že poměrný zastupitelský systém je u nás prostě prý tradiční. Tradice? No, tradice byla taky vyslýchat obviněné na mučidlech nebo boží soud. Argument, že něco je tradiční, na co jsme zvyklí, je ta největší blbost v případě odpůrců přímé demokracie. Takový argument má jen ten, kdo už žádný nemá. Už Masaryk chtěl naopak dospět přímé demokracii švýcarského typu a první prozatímní československá ústava obsahovala všelidové hlasování, ale faktem je, že masivní odpor politických stran tuhle myšlenku zatil. Zastupitelská demokracie je taková forma polodemokracie. Je to ústupek mocných tlaku zdola, ale takový ústupek, který zachovává moc jako privilegium. Ti, kteří mají peníze, si mohou kupovat volby. Ti, kdo mají velké peníze, si kupují celé politické strany. Dalším argumentem je, že budou vítězit lobbysté, když tady bude zákon o referendu. Je to ten argument odpůrců přímé demokracie. V poslední 30 let, tak to tedy také na to bych rád zareagoval. V posledních 30 letech možná mocná finanční lobby například v USA potichu a bez diskuzí postupně rušila pravidla regulující finanční trhy a soukromý finanční sektor. Bankovní lobby nejenže řídila politiky, ona dokonce své zástupce dosazovala do exekutivy a bankéři se stávali ministry. Deformace finančních zákonů, rostoucí anarchie a absence kontrolních a regulačních mechanismů svým způsobem nadrogovalo finančníky, v úzovkách nadrogovalo, kteří jako extázy roztočili spirálu půjček na půjčky, obrovské podvodné letadlo, které pak vyústilo ve světovou hospodářskou krizi. Dobře si na to období tady všichni pamatujeme. A opět jsme u zásadní otázky. Svolili by občané k rušení regulací a kontroly finančního sektoru? My tvrdíme, že nikdy. Občané, pravda, nejsou odborníci na všechno, ale v principiálních otázkách nakonec vítězí a je hlavní zdravý rozum. Navíc dopady krize ty na svých bedrech mají prostí občané. Desetitisíce Američanů bylo tehdy bez domova, bez práce, bez peněz. Hoši z Wall Streetu a Washingtonu DC o své tryskáče nepřišli. V České republice v minulých letech přece nikdo programově a systémově zákony nediskutuje s veřejností ani s odborníky. A opozice se tu válcuje bez jakýkoliv diskuzí, natož kompromisů. Čest výjimkám, ale ty jaro prostě nedělají. Musím říci, připomenu jenom takovou věc z minulosti. Typické byly například sociální reformy z pera tehdejšího ministra práce sociální věcí pana Drábka, například eskarty, které neměly dokonce podporu ani ve vládní koalici. Je pravda, že demokracie nebo i přímá demokracie není samospasitelná a k vytvoření dobré společnosti patří daleko víc. Hodnotový systém, morálka, etika. Přímá demokracie není ani cíl. Je to společenský systém, jsou to pravidla a je to jen cesta k lepšímu životu lidského společenství. A to je náš cíl v SPD, to je naším cílem. To nejdůležitější v tom společenství, které chceme zlepšovat, aby se lidem v naší republice žilo co nejlépe, jsou lidé, ale tady nelze čekat, až se narodí nějaká jiná, nebo jak odpůrci referenda a přímé demokracie říkají, nějaká lepší generace nebo nějací lepší lidé. Prostě lidé jsou takové, jací jsou a jsou to občané České republiky. A já rozhodně nebudu soudit, jestli jsou lidé tací nebo onací, jako to tady dělají v souvislosti s návrhem referenda jiné politické strany. A já si ohledně této otázky myslím, že o to, abychom byli my a naše děti lepší, odpovědnější a slušnější, o to musíme hlavně usilovat už teď a každý okamžik našeho života.
No, závěrem mi dovolte říci, proč si myslím, že jsou tyto změny, které navrhujeme, to znamená změny k přímé demokracii, nutné. Drtivá většina kritiků přímé demokracie také argumentuje zvykem. U nás je zažitý takový a makový systém, má u nás tradici, neměl bychom měnit, protože u nás nejsme na jiné systémy zvyklí. No, stačí se opravdu jen trochu zamyslet, a jak už jsem zdůvodnil ve svém projevu, tento argument je spíš zoufalý výkřik. Po udržení stávajícího systému bez jakékoliv věcné logiky, Vždyť i my, když se podíváme do naší historie, tak nějaké tisíciletí jsme žili v rodovém společenství, pak ve feudálním, pak v raně kapitalistické monarchii. Každý z těchto systémů se přeci jednou přežil a uvolnil místo jinému, modernějšímu. To, co je pro vývoj směrodatné, je prohlubování demokracie. Asi nikdo by dnes netrval na znovu zavedení otroctví jen proto, že pro většinu civilizací to byl tradiční a nejdéle trvající institut. Dějiny se prostě ubírají tak, že jednoho dne zaniklo otroctví, poté si bohatí muži vydobili právo volit a po nich i chudí bílí muži, pak i barevní a nakonec dostali právo volit i ženy. To cituji, abych nebyl nařčen z nějakého rasismu, cituji z knížky, která mluvila o tehdejší Americe. V každém momentě, když se bojovalo o prohloubení demokracie, se vyskytly námitky proti. A vždy vycházely z tradice. Ano, bývaly tradicí rituální lidské oběti, ale máme za to, že dnes už nemá smysl takové tradice udržovat. Teprve v 19. století se začalo prosazovat všeobecné hlasování. Univerzální systém jednoho hlasu se objevil poprvé ve Spojených státech amerických, ale do poloviny 19. století mělo toto právo ve většině států USA jen bílí muži, kteří měli majetek, ženy a tzv. Barevné obyvatelstvo nebylo pokládáno za oprávněné volit. V roce 1870 po občanské válce získali ústavní právo volit i tzv. Barevní. Americké ženy, modré, zelené či jakékoliv barvy, musely čekat až do roku 1920. Takže to byl vývoj, jak vlastně ta demokracie se postupně vyvíjela. A ženám bylo v USA dokonce některé hlasovací právo v některých státech zavedeno na základě referend, což by dnešní ženy mohlo přimět k zamyšlení nad prospěšností přímé demokracie. Ve Velké Británii se pracující bouřili a za právo volit tvrdě bojovali desetiletí až do konce 19. století. Sufražetky v letech 1904 až 1918 statečně demonstrovaly, dokud nedostali hlasovací právo ženy na 30 let a všichni muži na 21 let. A dál pokračoval boj za právo volit pro ženy nad 21 let za posměšného označení v úvozovkách volby slepic. Demokracie, jak vidíme, tedy není nikdy kompletní. Demokracie je třeba chápat jako organický proces, který se vyvíjí. Demokracie nemůže zastavit svůj rozvoj a prohlubování, tak jako člověk nemůže přestat dýchat. Demokratický systém, který zůstane statický a nezměněn, bude upadat a stane se nedemokratický. Současný neklid ve společnosti je způsoben tímto nepružným procesem, který máme v současné době v České republice. Jsme svědky toho, že demokracie v naší společnosti je pokřivená. A myslím, že právě proto je na čase udělat ten krok dál k dalšímu kroku k větší demokracii, která by vyhovovala občanům České republiky. Současný oligarchický stranický systém má vady, za které zdánlivě mohou pochybení jednotlivců. Ale problém není v jednotlivcích, ale v systému, který zákonitě jednotlivce a strany nutí chovat se tak, jak chovají. Systém je nutí sledovat dílčí stranické cíle na úkol zájmů všeobecných, protože v opačném případě by jim hrozilo, že ztratí důvěru svých voličů a budou porušovat svoje předvolební sliby. Současně nepřímá demokracie stěžuje politikům také sledování dlouhodobých cílů, a to proto, že o politických stranách se rozhoduje neustále v nějakých volbách. Oligarchie má přirozenou a stálou tendenci se rozšiřovat na úkor demokracie a má snahu upřednostňovat své stranické a krátkodobé zájmy na úkor veřejných a dlouhodobých dobrých cílů. Co z toho plyne? Z toho logicky plyne, že náš stát by měl ve třetím tisíciletí posílit prvky demokracie. Ano, je třeba posílit přímou demokracii.
Děkuji za pozornost a prosím o podporu zákona o referendu.